89 cm. Gladiátor s čím. 50 zápasů v thai boxu, 5 zápasů MMA. Jeho vzor je Nate Diaz. Přihlásil se, aby odstartoval svoji MMA kariéru. Zkušený postojář Josef Talafos! let, 187 cm, Hanugam Jin Praha, 40 zápasů v kickboxu, vzor Vladimír Kličko. Přihlásil se do I'm Fighteru, aby si zkusil MMA a my to uvidíme v hlavním zápase dnešního večera. David Boček! Hlavní zápas Street Fighteru do 85 kg. Jedem! Je to tady. Máme před sebou hlavní zápas prvního gala večera Street Fighter. Pepa Talafos s rukama dole na bad boye Nate Diaze. Pepa má za sebou jeho poslední zápas, který si dal na našem JAF 2 s Maximem Sulginem v plných pravidlech v malých rukavicích. Díky, že jste mi tady řekli. Zapomněl jsem zmáčknout čas, protože tady dělám úplně všechno. Nechcete kafe někdo? Pozor, tak teď jsem chvíli nesledoval, koukal jsem tady po tom kafe a David teda naznačil strašný zadní capák a Pepa se potopil a hodil ho na zem. Má tam krásně chycený ty nohy, má je zaháčkovaný takzvaným dagestánským stylem. Ale jsme v pravidlech Street Fighteru, to znamená, že se to zvedá do postoje a jedeme dál. A jsme zase na zemi. David na té zemi toho tolik ještě neumí. Ale je to strašný tvrdák a v hlavě má to, co snad nikdo z těch fighterů, který tady dneska bojovali. A to je naprostou spokojenost. Je to čerstvý otec, narodil se mu před rokem, se mu narodil krásný kluk. David si žije ten svůj spokojený život, dělá fitness trenéra a je to tvrdák. Je David taky nepříjemný pozici, kterou by pravděpodobně musel, no. Tak, přestouneme to do středu. Já jsem zrovna chtěl říct, že by to rozhodčí měl ukončit a přemíst do prostředka platformy. Vidíme tam pokus o Amerikánu, ale mám takový pocit, že z této pozice by to asi ani Pepa nasadil. Ale ty bomby tam jsou, David neví, jak vylíst, musí se hýbat. A co se dozvěděl, že Davidovi Bučkovi stojí v rohu jeho žena. Tak doufám, že mu teďka říká něco. Že mu říká, to konec. Asi mu nestihla toho tady říct, ale klobouk dolů, Davide, že když jsi zdal premiéru takhle na našem prvním historicky IAE Street Fighteru v garáži obchodního centra 6. Pepa Talafos ukázal, že to není jenom skvělý postojář, ale že umí vzít přenést tu hru i na zem. A jsem zvědavý, jak by třeba zápasil s takovým Honzou Mundraněncem, který se tady před chvíličkou předvedl, že má tak strašně raketově rychlé ruce a nohy. A na zemi to třeba ještě tak neumí. No uvidíme, nechme se překvapit, jestli se k sobě dostanou. Hlavní zápas večera v prvním kole TKO vítězí Josef Talafos!